Film začíná v hospodě Winchester, kde je prodavač Sean se svou přítelkyní Liz. Vedou rozhovor o jeho dotěrném spolubydlícím Edovi. Zdá se, že Liz má s Edem problém, protože je pro něj magnetem a zabírá jim ve vztahu příliš mnoho místa. Také jí vadí, že kdykoliv se sejdou, tak ji Sean bere jen do hospody Winchester. Liz už má života se Seanem plné zuby a chce po něm něco víc. Sean slíbí, že se to změní a na další den si domluví rande v restauraci. Příští den se Sean probouzí doma a setkáváme se s jeho druhým spolubydlícím Petem, který zjevně nesnáší Edovu lenost. Debatují o tom, že Ed nepřináší na dům žádné peníze, kromě občasných příjmů z jeho biznisu s trávou. Ed však neřeší Petovi stížnosti a omluví se Seanovi, čemuž se následně zasmějí. Sean poté navštíví místní obchod s potravinami, kde si všimne novin, ve kterých se píše o novém viru. Sean tomu však nevěnuje moc pozornosti, kupuje si pití a odjíždí do práce, kde si všimne, jak nějaká žena na ulici skolabuje. V práci se Sean ukáže být nezajímavým a jeho kolegové ho ignorují. V průběhu dne si Sean všimne, že v televizích v obchodě hrají zprávy o údajném viru. Zase tomu nevěnuje velkou pozornost a setkává se se svým nevlastním otcem Filipem, který mu připomene, že se blíží jeho dvouměsíční návštěva u jeho matky. Sean jde proto koupit nějaké květiny, ale náhle zahlédne divného muže, který se snaží napadnout ptáky a sníst je. Vydává se do autobusu, kde si všimne, že většina lidí se zdá být nemocná. Když vystoupí a jde domů, narazí na svou bývalou přítelkyni Yvonne. Ta se ho nakonec zeptá na Liz, což mu připomene jejich rande později večer, a proto když dorazí domů, zavolá do luxusní restaurace, aby si zarezervoval stůl. Dozví se však, že poslední stůl byl již zarezervován, a proto když mu Liz chvíli na to zavolá, řekne jí, že by mohli místo toho jít do Winchesteru, načež mu okamžitě zavěsí. Ve snaze zachránit svůj vztah rychle zamíří k Liz a snaží se vše urovnat, ale ta je naštvaná z jeho několika nesplněných slibů. Společně si sednou, aby probrali jejich vztah, ale Liz už má dost randění se Seanem a proto mu dává kopačky a pošle ho pryč. To Seanovi zlomí srdce a tak utápí svůj žal v hospodě Winchester po boku svého věrného přítele Eda. Ed se cítí špatně kvůli jeho smutku a tak se ho snaží rozesmát svou imitací opice, což se mu nepovede. Začne proto vtipně popisovat okolní lidi v baru, což Seanovi konečně vrátí úsměv na tváři. Společně se vydávají zpět domů, kde zahlédnou pár, o kterém si myslí, že se líbají, ale ve skutečnosti dívka žere muži hlavu. Doma začnou tančit na hlasitou hudbu, která vzbudí Peta, jenž vezme desku a vyhodí ji na zahradu. Pete se naštve, protože jsou 4 hodiny ráno a on jde za pár hodin do práce. Snažil se v klidu spát, ale nemůže kvůli hlasité hudbě a také kvůli tomu, že ho nějaký muž cestou z práce kousl do ruky. Všichni se nakonec uklidní a uloží se ke spánku. Druhý den ráno se Sean probudí a vydá se do obchodu, aniž by si všiml, že se nachází uprostřed zombie apokalypsy. Vchází do obchodu, kde jsou všude náznaky boje, ale Sean si vezme pití a zmrzlinu, zaplatí a odchází, zatímco ho následují zombíci. Vrací se domů a začne se dívat na televizi, kde se ve zprávách baví o původu nového viru. Ed informuje Seana, že na jejich zahradě jen tak postává nějaká dívka. Jdou se podívat, co se děje, a vzhledem k jejímu podivnému chování předpokládají, že je jen opilá. Po chvíli se však přiblíží k Seanovi, který ji odstrčí, což má za následek, že spadne na kovový sloup. Oba jsou šokovaní, co se právě stalo, ale dívka se začne hýbat a s dírou v břiše zase vstane. Za nimi se objeví další zombík a proto se vrátí dovnitř, kde si sednou a začnou sledovat zprávy, ve kterých hlásí, že aby se ubránili, je potřeba zombíkům odstranit hlavu nebo zničit mozek. Do domu náhle vejde zombík, a tak po něm Sean s Edem začnou házet všemi věcmi, dokud Ed nevezme popelník a nerozbije mu ho o hlavu. Zombíci na zahradě se začnou dobývat dovnitř, a tak Sean s Edem vyjdou ven s kuchyňskými věcmi a začnou je po nich házet, ale bez úspěchu. Ed pak popadne desku ze včerejška a hodí ji po zombíkovi, čímž ho zraní. Proto popadnou sbírku vinylových desek a začnou je po nich házet, ale stále jim to nic neudělá. Sean se proto rozeběhne proti dveřím kůlny a popadnou zbraně na blízko, se kterými je konečně zabijí. Pak se vrací domů, kde se opět koukají na zprávy a tentokrát zjišťují, že člověk se nakazí kousnutím od nakaženého. Náhle Seanovi zavolá máma, která mu řekne, že Filipa kousl nějaký šílenec. Rychle vymyslí plán, kdy dorazí k jeho mámě, zabijí Filipa, vyzvednou Liz a dojedou do Winchesteru, kde se společně schovají. Než oba odejdou, Sean si musí odskočit na záchod. Když však odhrne sprchový závěs, objeví zombifikovaného Peta, kterého tam nechá a rychle se Edem vychází ven, nastoupí do auta a odjíždí k Seanovi mámě.
Dorazí k ní a Sean se potká se svou mámou Barbarou, ale více ho zajímá Filip, kterého uvidí nehybně sedět na židli. Přiblíží se k němu a chystá se ho udeřit, ale náhle začne mluvit. Sean se snaží přesvědčit svou mámu, aby s ním šla do hospody Winchester a nechala Filipa doma, než ho lékaři přijdou zkontrolovat. Ta však nechce svého muže nechat o samotě, a tak mu nezbývá nic jiného, než Filipa vzít s nimi. Když Sean dojde k Edovi, všimne si, že vyboural auto jen proto, aby mohl řídit Filipův Jaguar. Když se Sean otočí, na Filipa náhle zaútočí zombík a kousne ho do krku. Sean ho srazí k zemi, dostane všechny do auta a odjíždí k Liz. Když tam dorazí, Sean dojde ke vchodu a zazvoní, ale zombíci se k němu dostanou a tak je nucen vylézt do bytu oknem. V bytě jsou i její spolubydlící David a Diane, kterým Sean oznámí, že plánují jít do Winchesteru, kde budou všichni v bezpečí. Po krátkém přesvědčování se připojí k jeho plánu a všichni se vydají ven. Sean sejme několik zombíků a pak se všichni nacpou do auta a odjíždějí. Filipův stav se začne zhoršovat a omluví se Seanovi, že ho měl vždycky rád, jen to nedával dostatečně najevo a následně umírá. Netrvá dlouho a Filip se proměňuje v zombíka, čímž donutí všechny vystoupit z auta. Jelikož jsou obklíčeni zombíky a všechny jejich zbraně jsou v autě, rozhodnou se jít do Winchesteru pěšky. Po cestě narazí na Yvonne a její skupinu přátel, kteří se zdají být až příliš podobní Seanově skupině. Sean jí řekne o jejich plánu jít do Winchesteru, což se jí moc nelíbí, ale přesto je podporuje a obě skupinky se vydají svou cestou. Když se blíží k hospodě, Barbara si všimne někoho, o kom si myslí, že je její starý přítel. Ostatní si mezitím uvědomí, že jim chybí Barbara, a když ji uslyší křičet, Sean skočí na trampolínu, přeskočí plot a zvedne mamku ze země. Následně je Sean napadnut starším zombíkem, ale Liz mu pomůže ho odrazit a Diane Seanovi hodí tyč, se kterou zombíka přibodne ke stromu. Sean pak nakoukne na hospodu a oznámí, že se na ulici potuluje hromada zombíků. Proto ho napadne plán, že se stanou zombíky, přičemž je Diane zaučuje, jak se chovat jako zombík. Po chvíli tréninku vyrazí do ulic a prochází kolem zombíků, než se dostanou až ke vchodovým dveřím Winchesteru. Dveře jsou však zamčené a Ed si s někým začne přes telefon volat, což Seana naštve a začne na něj křičet, čímž upoutá okolní zombíky. David začne panikařit a tak vezme popelnici a rozbije okno, ale je příliš nebezpečné tam jít, a proto se Sean rozhodne jít mezi zombíky a odláká je pryč od budovy, zatímco ostatní vejdou dovnitř. O 20 minut později skupina čeká na Seana, přičemž David předpokládá, že je nechal na pospas smrti, a navrhuje, aby převzal funkci vůdce. Liz mu to začne odporovat s tím, že by to Sean nikdy neudělal, a všichni se následně začnou hádat, když se v tu chvíli objeví Sean. David nechápe, jak se dostal dovnitř, načež mu Sean odpoví, že zadní dveře byly celou dobu otevřené. Večer jde Sean dozadu a zapne elektřinu, ale všimne si, že ho zombíci sledovali až do hospody. Jde zpátky, ale Ed v tu dobu začne hrát svoji oblíbenou hru, která vydá hlasitý zvuk, což upozorní všechny okolní zombíky. Objeví se u nich majitel podniku a náhle začne hrát jukebox. Zatímco se David snaží vypnout elektřinu, trojice se na muže vrhne a začne ho do rytmu hudby mlátit. Diane se Seanovi pokusí pomoci, ale omylem ho trefí šipkou, než mu nakonec Ed hodí pušku, se kterou hlavu muže vrazí do jukeboxu. Armáda zombíků nakonec začne pronikat dovnitř a donutí Seana použít pušku. Sean střílí po zombících, ale míjí každou střelu, dokud nakonec desátou střelou nestrefí jednoho do hlavy. Liz mezitím odvede Barbaru stranou, ale všimne si, že ji starší muž z dřívějška pokousal na zápěstí. Když k ním přijde Sean, nemůže tomu uvěřit, kdy po chvíli Barbara nakonec umírá a David na ni namíří puškou. To Seana rozuří, zaútočí na něj a rozpoutá se hádka, při které se odhalí, že Davida vždycky přitahovala Liz, kvůli čemu se zapletl s Diane, aby se k ní dostal blíže. Liz však hádku přeruší, ale v tu chvíli vstane Barbara s již plně bílými očima. David předá Seanovi pušku a Barbaru utratí sám. Je ze svého činu zdrcený a ve frustraci udeří Davida. Ten rychle popadne pušku a stiskne spoušť, ale naštěstí je prázdná. Rychle se zvedne a chystá se opustit hospodu, ale Diane mu vysvětlí, že jsou tam kvůli přežití. David si uvědomí, že udělal chybu, ale náhle zombíci prorazí okno a začnou mu požírat vnitřnosti. Diane se neovládne a otevře dveře ve snaze ho zachránit, ale jen se ztratí v davu a pustí všechny zombíky dovnitř. Zombíkům se podaří ovládnout Winchester a objeví se i Pete, který se zakousne Edovi do ruky. Když to Sean zahlédne, okamžitě střelí Petea do hlavy a Liz se rychle schovají za bar. Chvíli na to se k ním připojí i Ed, který je pokousaný a celý od krve. Sean zapálí bar a Ed je informuje, že přímo pod nimi je sklep,
do kterého nakonec vlezou. Dveře ven jim však nejdou otevřít, a tak Sean s Liz plánují vše ukončit posledními dvěma náboji. Když si ještě předtím zapálí cigaretu, objeví díky světlu ovládací panel k otevření dveří. Okamžitě jde za Edem, aby se společně dostali pryč, ale ten se rozhodne zůstat, jelikož by je jen zdržoval. Sean se s ním rozloučí, dá mu pušku s cigaretou a Sliz se vydává na povrch. Jsou připraveni na souboj se zombíky, ale náhle se objeví armáda a začne po zombících střílet. Dokonce je s nimi i Yvonne, která odvede Seana a Liz do bezpečí. O 6 měsíců později se ukáže, že se lidé naučili se zombíky žít a dokonce je využívají k užitečným i zábavným účelům. Vidíme, že Sean a Liz jsou opět spolu a dokonce spolu nyní i žijí. Zatímco jde Liz udělat čaj, Sean si odskočí do kůlny, kde se zombifikovaným Edem začne hrát videohru. A to je konec filmu Soumrak mrtvých z roku 2004. Děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.